Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI-93 se věnuje slovním úlohám vedoucí na řešení lineární rovnice s jednou neznámou. Tyto slovní úlohy řešíme tak, že si hledaný údaj označíme jako neznámou x a všechny podmínky úlohy vyjádříme pomocí této neznámé. Řešená úloha. Ve třídě 1. G se psala čtvrtletní písemná práce z matematiky. Desetina žáků dostala jedničku, pětina dostala dvojku. Třetina všech žáků dostala trojku, čtyři patnáctiny žáků dostalo čtyřku. Kolik žáků psalo čtvrtletní práci, když pětku dostali tři z nich? Máme zjistit, kolik žáků psalo čtvrtletní práci. Proto si jako neznámou x zvolíme počet žáků, tedy x. Dále si vypíšeme všechny známky, které žáci z písemky dostali. V zápise úlohy to označíme jako počet jedniček, počet dvojek, počet trojek, počet čtyřek a počet pětek. Nyní se zpět vrátíme k textu a vypíšeme všechny podmínky úlohy jako výraz s neznámou x. Tedy desetina žáků dostala jedničku. To znamená, že z celkového počtu x žáků dostala jedničku desetina. A to zapíšeme výrazem 1/10x. Pětina dostala dvojku. To znamená, že z celkového počtu x žáků dostala právě pětina dvojku. A to zapíšeme výrazem 1/5x. Třetina všech žáků dostala trojku. Tedy tuto podmínku zapíšeme pomocí výrazu 1/3x. Čtyři patnáctiny žáků dostalo čtyřku. Tedy z celkového počtu x žáků dostalo čtyřku čtyři patnáctiny. A to zapíšeme výrazem 4/15x. A pětku dostali tři žáci. To zapíšeme zde. Tři žáci. Nyní máme zápis úlohy hotový a přejdeme k sestavení rovnice. Rovnici sestavíme tak, aby nastala platná rovnost. Na levé straně bude součet všech žáků rozdělených podle známek, které máme vyjádřené výrazy v zápise. Tedy jedničku dostala 1/10 x plus 1/5 x plus 1/3 x plus 4/15 x a plus 3. Na pravé straně pak bude celkový počet žáků, tedy x. Sestavili jsme rovnici o neznámé x, kterou vyřešíme pomocí ekvivalentních úprav. Nejprve se zbavíme všech zlomků, a to tak, že určíme jejich společného jmenovatele a tím celou rovnici vynásobíme. Vidíme, že společným jmenovatelem čísel 10, 5,
3 a 15 je 30. Tedy celou rovnici číslem 30 vynásobíme a dostaneme 30 krát 1 desetina x plus 30 krát 1 pětina x plus 30 krát 1 třetina x plus 30 krát 4 patnáctiny x plus 30 krát 3 rovná se 30x. Jmenovatelé se zbavíme tak, že číslo 30 vydělíme tímto jmenovatelem a dostaneme 3x plus 30 děleno 5, 6x plus 30 děleno 3 krát x, 10x plus 30 krát 4 děleno 15, 8x plus 30 krát 3, 90 rovná se 30 krát x, 30x. Nyní z pravé strany převedeme na levou výraz 30x a z levé strany na pravou výraz 90. Dostaneme tedy rovnici 3x plus 6x plus 10x plus 8x minus 30x rovná se minus 90. Poté sečtu výrazy na levé straně a dostanu rovnici minus 3x rovná se minus 90. Celou rovnici vydělíme číslem minus 3 a dostanu výsledek x se rovná 30. Podle zápisu vidíme, že jsme vypočítali počet žáků. To bylo také úkolem slovní úlohy. Ještě se přesvědčíme o správnosti řešení. A to tak, že dosadíme výsledek 30 za x do příslušných výrazů. Tedy počet žáků 30. 30 dosadíme za x do výrazu 1 desetina x a dostanu 30 desetin, což jsou 3 žáci. 30 dosadím do výrazu 1 pětina x, tedy 30 pětin, to je 6. Tedy 6 žáků dostalo dvojku. 30 dosadím do výrazu 1 třetina x, tedy 30 třetin, což je 10 žáků, kteří dostali z písemné práci trojku. 30 dosadím do výrazu 4 patnáctiny x, tedy 4 krát 30 lomeno 15 je 8, tedy 8 žáků dostalo čtyřku. A pětku dostali 3 žáci. Po sečtení všech žáků jsme dostali číslo 30. To znamená, že jsme počítali správně. Nyní ještě napíšeme odpověď. Čtvrtletní písemnou práci psalo 30 studentů. Závěrem napíšeme odpověď. Čtvrtletní písemnou práci psalo 30 studentů. Následují úlohy na procvičení. Po přečtení zadání zvolte neznámou x a proveďte zápis úlohy. Sestavte rovnici a tu vyřešte. Poté proveďte zkoušku tak, že dosadíte zpět do zápisu za neznámou x vypočtenou hodnotu. Úloha číslo 1. 25% žáků 8. třídy mělo v pololetí vyznamenání. Na konci roku k ním přibyli ještě 3 žáci. A tak třídní učitelka mohla prohlásit, že na konci roku prospěla s vyznamenáním třetina žáků třídy.
Kolik žáků bylo v této třídě? Nyní následuje řešení. Slovní úloha se ptá na počet žáků ve třídě. Proto si tento počet žáků označíme neznámou x. V pololetí mělo vyznamenání 25 % žáků třídy. Tuto podmínku vyjádříme výrazem žádná celá 25x. Na konci roku ještě přibyli 3 žáci, proto k výrazu žádná celá 25x ještě přičteme 3 žáky. Tuto stejnou podmínku také můžeme vyjádřit podmínkou, že na konci roku prospěla s vyznamenáním třetina žáků třídy. Tedy počet vyznamenání na konci roku bude zapsáno výrazem 1/3x. Z této rovnosti pak dostaneme lineární rovnici. Tuto rovnici vyřešíme a dostaneme počet žáků 8. třídy. Tedy odpověď. Ve třídě bylo 36 žáků. Úloha číslo 2. Obvod rovnoramenného lichoběžníku je 34 cm. Rozdíl délek základen je 6 cm. Délka ramena je třetina délky delší základny. Určete délky základen a délku ramena tohoto lichoběžníku. Nyní následuje řešení této úlohy. Nakreslíme si obrázek a vidíme, že si můžeme označit délky ramen stejným písmenem B. Ze zadání úlohy vyplývá, že rozdíl délky větší a menší základny je 6 cm a délka ramena je třetina délky základny. Tedy obě dvě délky si můžeme vyjádřit pomocí delší základny A. Tu tedy zvolíme jako neznámou x. Délka základny C pak vyplývá z této podmínky, tedy C se rovná x minus 6. No a délka ramena, ta vyplývá z podmínky, že je třetinou delší základny, tedy 1/3x. Obvod lichoběžníku je 34 cm. Ze vzorce pro výpočet obvodu lichoběžníku pak dostaneme naší rovnici, tedy x plus 2x délka ramena, tedy 2x 1/3x plus délka kratší základny x minus 6 je rovno 34 cm. Vyřešením této rovnice pak získáme délku delší základny, což je 15 cm. A dosazením za x 15 do výrazu x minus 6 dopočítáme délku základny C, tedy 9 cm. A do výrazu 1/3x dopočítáme délku ramena B, tedy 5 cm.